Maxíka. Tak to tady spolu dobře zvládněte. Čau, tati. Moment, moment, ještě moment. Ty mě chceš obejmout. No, něco takovýho. To snad není nutný. Co máš tady? Nůž, švýcarský, co jsem si koupil. OK, čau. Přijde ti to v pohodě takhle se k němu chovat? Naprosto v pohodě. Jedno zloděj, vždycky zloděj. Jak to můžeš takhle říct? Úplně normálně. Už jednou tady kradl. Hele, já vím, co dělám. A jestli se tobě nelíbí, jak se já chovám ve svém bytě, tak to můžeme vyřešit úplně snadno. Do práce jdeš kolik? Za chvíli. Já se budu vracet večer, tak zatím můžeš třeba nakoupit. Ať seš aspoň trošku užitečná.